Ahoj, dneska je neděle, já doplňuji vyšetřováky, protože jich je málo. No a centrála jede na výcvik na ledu, tak se tam zajedu podívat, třeba tam udělám nějaký fotky, možná i video. Tak vyrážím. Kodiakem. Tak jsme tady. Samozřejmě jsem si nevzal nesmeky. To znamená, že tady kloužu v těch hasičských botech. A uvidím, snad se mu nefláknu, mám docela drahou techniku. Kluci si myslím, že půjdou někam do těch míst, kde to bývá normálně nebezpečný. To znamená, že jeden bude hrát toho, co se propadnul do ledu, a ty dalšího budou zachraňovat, budou si zkoušet různé techniky. Už tam měli nějaký briefing, jak na to. Asi obecně víte, se to všude říká, že takový ty nejvíc nebezpečné místa jsou třeba tady, kde je vlastně ta výpust toho rybníka, to znamená tam, kde je tekoucí voda. Tak vidíte. Já tady musím takhle ležet, abych to mohl vyvodit. Ale kolegové, pilně cvičej, koukněte. Tak, cvičení pokračuje, ono je to vlastně pořád stejný, protože kluci si zkoušej, každý si tím projde, vyzkouší si klasickou záchranu, tak jak to bylo vidět, s tím lanem jenom, pak si zkusí záchranu s tím nastavovacím žebříkem, pak to budou zkoušet ještě s tím paddleboardem a třeba s páteřní deskou. Víceméně to jde všema způsoby, každý má něco do sebe, ale mně přišlo, že vlastně bez ničeho je to takový možná pro ty kluky pohodlnější, nemají tam nic navíc a dokážou toho člověka vytáhnout poměrně dobře. Ono, každá ta technika má trošku svý pro a proti. Ten paddleboard, jak mi kluci říkali, tak je lepší, když ten led opravdu tenkej a bortí se pod váma. Tady vypadá, že ten led drží vlastně až do toho samého okraje, kde už je pak ta voda, takže tady je dobrá ta záchrana jenom s lanem, anebo s tím nastavovacím žebříkem. Tak teď přichází na řadu paddleboard. Docela dobrý. Můžu jí chvíli počkat, aby mi trošku přimrzla, když je velký let. A pak se odvalím. Tím, že se odvalíte, tak nejlíp rozlesete tu váhu a v největší udržnost toho ledu. Tak konec. Jste viděli na konci ještě, jsem poprosil kluky, jestli by neukázali takovou sebezáchranu, to znamená, když člověk se propadne úplně sám, tak tam jste viděl tu techniku, kdy je potřeba vlastně co nejvíc v té vodě rozložit váhu a pak se jakoby nakulit, jako válet sudy na okraji toho ledu, pokud to jde, a vlastně se snažit vykulit nahoru. Ještě tady zaznělo i to, že někdy je dobrý, když je velká zima, počkat vlastně jednou rukou na tom ledě, tak jakoby trošičku přimrznout, pak se zapřít za tu ruku a zkusit se překulit na ten led a dostat se ven.
Já budu rád, když mě budete sledovat, když dáte odběr, když mi napíšete nějaký komentář, třeba na co fotíte a zároveň natáčíte vy, jestli máte jeden přístroj, nebo jestli používáte dva, jestli máte prostě nějakou kameru akční a foťák, nebo jestli to fakt všechno jedete na jedno, jakým způsobem to používáte a jak to děláte, tak já budu hrozně rád, když mi poradíte, protože já jsem, jak už jsem asi starý, tak jsem najel na takový minimalistický mod. Já bych byl nejradši, kdybych prostě na jednu věc mohl fotit a i natáčet. No a tohle, když jsem řekl svýmu kolegovi, tak mi řekl, ty vole, teď máš iPhone, ne? A jako něco na tom samozřejmě je, fotíte, natáčíte všechno, to jde krásně v jednom. Ale ono, když pak vemete tu zrcadlovku do ruky s tím super objektivem a podíváte se na tu kvalitu toho záznamu na té bezrcadlovce, na té Fujině a na tom iPhoneu, byť tam je filmový mod a opravdu funguje jako velmi dobře, tak když se na to podíváte, tak prostě ta kvalita je jako úplně někde jinde. Možná na nějaký vlog to stačí, ale já bych to chtěl mít hezký, no. A pořád u toho iPhoneu si úplně nejsem jistý, byť mám ten nejnovější, jestli ta kvalita toho obrazu je to, co já bych chtěl. Tak jo, tak se mějte hezky a zkusím někdy natočit něco pořádného a hezkého, aby se vám to líbilo. Nicméně děkuju za důvěru, kterou jsem od vás získal, protože už mám přes 1000 odběratelů. Za, řekněme, měsíc jsem nazbíral 1000 odběratelů, což je úplně úžasný. Já vám moc děkuju, zkusím vás nesklamat a zkusím natáčet dál. Kdyby vás cokoliv štvalo nebo vám vadilo, já budu rád za zpětnou vazbu. Mějte se. Čau.